Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a tento video je z GTA 5 online a jsem tady se Štěpou. Čau. A pořídil jsem si takovouhle masku a vlastně ani nevím proč. Hej, já se nechci pořád spavnovat v tom blbým apartmánu. Lidi, napište mi, jak si nastavit, aby jsem se spavnoval do toho luxusnějšího apartmánu. Já jsem si koupil totiž ze začátku Titan. A pak jsem si koupil ten za 500 tisíc a nevím jak se, a pořád se spavnuju tady, nevím jak to udělat, takže mi prosím napište. Vole, už mě to fakt nebaví. Mě taky ne. Takže, co budem první dělat? Asi vykradem krám. Jo. Tak, asi no. Kde je nějaký krám? Já se označím na mapě. To nebaví. Jo no, baví. To se vykrát. To je jedno, všechny se vykrát. Mám na to tyto opancéřování auto, takže by to mělo jít. Jo. Mám se na to asi jenom prstníku. Pište nám do komentáře, jestli hrajete třeba, ty vole, takový salto, jestli hrajete třeba taky online, nebo GTAčko prostě. Takže dětku naval prachy. Ty v tom nemáš náboje. Jaj. Ty speedy. Jo no. Ty vole, Jackie Jack. Dobrý. Kdo to? Jo, jasně. Já jsem ji rozstřílel tou uzinou a ona vstala. Tak teď již nevstřísla. Dobro. To je jistotu. Ty vole. Čic. Tady bych se schoval. Tady. Počkej, ježiši. Nepoznaj. Lidi, modlete se, ať to nepoznaj. Jo, jinak, kdyby jsme tady nešli nějaký glitche třeba, nebo já nevím, probagovali textury, tak je to všechno na PlayStationu 3, takže... Kdyby nám... Jeden na PlayStation. Cože? Trojku. Co? Že nevíme. Zať. Budla. Já vím. Já vím jeden ten. Vždy. Jo, tak zkusíme udělat nějaký hejst. Pojedeme do toho mýho apartmánu teda. Tady osobně kávu. Ještě jsem online vůbec netočil. Možná nějaký videa z toho singleplayeru. Ale to jako, že jak si vydělat peníze a já nevím, takový ten styl videa. Takže dojedeme k mýmu apartmánu. To nebylo online, to bylo starý mod. No když říkám single player. Vy a prosím fakt mi napište, jak se to dělá, abych se spavnoval do tohohle mýho apartmánu. Protože mě už to nebaví, jak se spavnu pořád. V tom. Takže, je, spavl ovladač, sorry. Teď, kdybyste viděli teď náš stojan, tak nevím. Ale jako... Nebo ho, když tady nakonec natočíme. Hej, kde mám všechny auta, ty vole? Na druhý straně. Jo. Je tady kovíte lidi. Počkat. Jsem jenom nakoupil. Jen takhle, srandy. Tak počkat, půjdu nahoru. Tak, musím počkat, než ten výtah. Jak v nemocnici. Výtah pojede nahoru.
jsme ve třetím patře. Nevím, jestli to je taky, jakože v nemocnici u vašeho města, ale u našeho, jo. Ale založím teda ten hejst a... Prison break bus. Já si dám asi stanici, jo. Já bych dal prison break bus. Můžeš, když to do toho něco říkat, jo, jestli to chceš. Auto invite? Mně to si i když tak na můj kanál. Stepan, potržítko, co je velkým. Natáčím tam hlavně Brawl Stars a s Kubou tam... No hlavně PUBG. Hlavně PUBG a budem tam natáčet i Brawl Stars, tam budu natáčet s Kubíkem PUBG a ještě s nějakým hostem, to se uvidí. Ale to PUBG bude asi jenom s tím Kubou, no. Jo, vlastně ty viď, ty vlastně tam ještě nemáš PUBG. Nemám, ale mám tam. Ale bude video. Bude. Já hlavně natáčím let's play jenom s PUBG, takže mě to asi můžete vědět. Takže dal jsem auto invite, aby jsem invitenul všechny hráče, co jsou tady, takže už by se někdo mohl připojit. Já vám tady zase budu dělat Locked efekty. Ha, no dobrý, stačí. Zatím můžeš něco říkat, jestli tě napadá něco. Protože to nebylo nudný. Jo lidi, a jestli máte nějaký nápad, tak Kubíkovi do komentářů napište a pošlete mu nějaký intro. Jemu nebo mě, kdybyste chtěli. No, kdybyste chtěli, tak můžete. Jako já mám intro, jako chtěl bych si kouknout na nějaký nový, no. Rich Shore, level 8. Kill. A ty jsi v tom nějaký klavu? Co? Já nevím, jak se vám připojím, takže já nejsem asi. Ale lidi, jestli... Čekat, koukám se teď. Jestli do 8 minut nikdo nepřijde, tak to vypínám. To jde. Dobrý. 8 je moc. Ale jakože do 8.00. Tam. A nebo do 8.10. Teď už je 8.10. Ale ty vole tady. Jo. Tak lidi, vypínám to, kašlu na to, nebudu tady na ní čekat. Tak hejste nějaký někde jindy, takže co si dáme třeba teď? Vykrást další opad? Jo, třeba. Ježiš, tady asi není východ, volení. Ty se zase zamotal. Jinak kdybyste se ptali, co to je jakoby za apartmán, tak je to ten nejdražší. Jo, teď přidali nový update arény. Jakoby ještě jsem nic takovýho, jakože ještě jsem nic neskoušel v té aréně, nevím, jak to zatím chodí. Takže se kouknu na nějaký ty videa a možná z toho uděláme video. Jinak nám napište, co bychom mohli dělat třeba za challenge, nebo tak něco. Co mi přišlo? Deathmatch, ten heist. Heist bych mohl. Když už se teda... Jo, vodlestra, to bude dobrý. Jo? Vodlestra. Nice. To mám jistotu, že se 100% připojím, takže... Jdeme teď nějaký hejst. Fuck. 100%. No, protože to je Lester, že jo? To je hra. To není hra. Postava. No. Tak jasný, že to je postava. Já bych dal Prison Bus. Co byste dali lidi vy? Já Prison Break Bus. To je nejlepší. To je těžký, ale.
OK, dám si první. Ježiši. Aha. No, tak na to kašlu. Proč? Protože bych zase musela čekat. Jo. Nevím, proč mě to teda takhle portilo. Budeš nějaký hráče zabíjet? Jdu. My jsme minule potkali čítra. Aha. Jo, ten byl fakt těžký. Jo. Jmenuje se nějak Oshula, nebo Oshula, ne, je synka. No ale i toho. Jo. Oshula. Ne, nejsem si jistý teď. Zajedem do tý, do krámu s oblečením. A kouknu se tam po oblečením nějakým. Ježiš, to je ten luxusní, ne? No, tak to se nedoplatím. Tam třeba tričko stojí 900 dolarů, ne? Pohodě. Jo, vyhrál jsem. Braille? Jaký Braille? Wow. Tak Braille? What? Tady jsou free. Ježiš, ale ty jsou hrozný. Braille si asi tak nevyberu. No. Čekej, džíny. Kam ty to jsou žirafa. Dobrý? Kam tyhle červený si koupím? Ty se mi jakože nějaký hodí. Červený tričko ještě zkus. Tak tady, jo, to jsou taky džíny. Kámo, ty jsou dobrý tyhle tepláky. Kámo, ale jako 2000 dolarů. OK, vykrádeme krám. Už máme jenom 1 990 000. Ryb. No dobrý. Chtěl jsi to tričko. Na tričko kašlu, to nebude mít vestu. No, jo. Takže tam pojedeme. Určitě dáme nějaký stream. Potom, takže se koukněte. Mohli bychom dát někam, že bude stream, aby přišlo co nejvíc lidí, aby se dozvědělo, co budeme natáčet a tak. Budeme se vždycky takhle potom povídat na tom streamu a s tím je to dobrý. Takže, teď pojedeme do krámu. Koupím si tam možná ještě jednu informačku. Jo. A koupím si tam žvejkačky. A pak to vykrojíš. Jo. Protože mi chybí trošku HP, takže... Doufám, že to slyšet. Jinak se omlouvám. Když tak tam dám prostě titulky. Víš co? Skoro, že nemám PS4 lidi, mohl bych jíst pijolta, kytičky. A nebo to first person. A mohl bych i first person. Ale to nevadí. Tak už jsme blízko krámu hodně, tak nějaká večerka. Počkej, kde to je přímo? Je tady, to je benzínka, no tak to není večerka. Vyjeli si to nějak, aby se mohl vyjet. No já vím, že. Počkej, já si vezmu toho Mustanga. On je krásný. Po tobě nejdu povinu. Nápadný. Počkat, já vám si takhle vyjedu. Počkat. Takhle si to dám. Sakra světci. Sorry.
musím to udělat. Ten hajzl si šel pro zbraň. Ne? Aha, tak ne, dobrý. Když mě zabije, tak nevím. Protože on už, on už na mě vytáhl brokovnici jednou, takže jako... Dvakrát. Třikrát, $95. A stamtý? Sorry, paní. Ty vole, už jsou tady policajti, jo. Ty vole, sakra, by mě viděli. Kde se sam nevyšel? Tohle by bylo dobrý pro Doda. Sail? Jdeš tady. Ty vole, to si děláte srovno. Vážně. To se fakt může stát jenom mě. Když nahrál, on si nějaký jiný opět. No vidíte, jak jsem dobrý. Ne, kecám. Tady po schodech je. Tam jsou benga. Jsem tady. Ty vole, tam jsou taky naproti, do prčic. Ještě ta hudba do toho. Já musím pěšky. Oni jsou úplně, no, ty vole, fakt skvělý. Parkour. Víte co, toho sportu musíte prostě. Musím ještě tady vylíst, tak jumpy to zjíte. Oni mají auto, to je nefér. Jako já bych měl taky, kdybych ho tam nezaparkoval, ale to je jedno. Hej, týpku, pocem, počkej na mě. Dobrý, díky. To mi přivolal. Víš, že to jsi ty? Ty vole, co jede pomalu jak prase. Tomu lepší jdeš pěšky. No, jo. Koukejte, jak záhadně... Já pojedu na to horu. Ty se to teda vyjede. Takže. Jen tak tak. Pojď. Jak... 17 minut už. Tak za chvilku to asi ukončíme. Pojedeme na tu horu a ukončíme to. Co říkáš? Jo. Tak to ukončíme v pojďali. Ten mám chili od nás. Je, dveře. Takže lidi, teď to by bylo z tohohle dílu. Počkat, to nejde asi, ne? Nebo jako jde. Ale nevím, co to přesně je. Z toho z Jazz Hands? Čekaj. Ne, tam... No, já na to kašlu. Tam bylo ten už. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář, pokud chcete, aby to viděli i ostatní, tak to sdílejte, dejte nám zvoneček, ať vám nic neunikne a zatím čau.